Nazdar lidi, tady je policejní náčelník Krajče s číslem a znaku 69 12 3 69 a jsem ochráncem tohoto města. A jako správný ochránce zákona se musím přesvědčit, že všichni občané v tomto městě mají občanku, aby zde nebyli žádní černí imigranti ze Severní Koreje a aby mi tu nerušili můj režim. Dobrý den, pane. Ukázal byste mi prosím občanku? Co jako děláte srandu ze mě? Ty jeden mrňavej, já ti ukážu, neukazovat mi občanku. Bam! A máš to. Oh shit, to je vzduch, sorry kytko, ale máš to ty. Bam, bam, další. Ah, policejní brutalita, to vystřihneme. Jako každý správný policajt, i vy musíte umět sázet pokuty, protože pokud jich nedáte dost, tak si tolik nevyděláte. Dobrá, takže jak na to? Postavíte si takhle auto do křoví, do zatáčky a nastražíte radarovou past. Takže dáte jednu. Tady takhle sem. Dobré, hotovo. Tak, teďko jdete zase zpátky do auta a vyčkáte na nějakého blázna, až projede. Co to mám na ruce, sakra? Jasně, je to hovno, sakra, já to věděl, že se mám líp utřít, no. Ale co tu nevidíme? Pirát silnic. Jdeme ho odchytnout. Tady to je policie Los Santos, okamžitě zastavte a nic se vám nestane. Zastavte. Are, no, konečně, tak. Dobrá. Takže paní, vystupte si z vozu. No, tak co bude to? Co to děláte? Ne, ona mě chce zajet. A bam. Jo, má mě to zabilo. Pokuta dána, to bude $50. Tamhle je někdo v plavkách. Vypadá podezřele, jdem ho zatknout. Dobrá, za touto stěnou se nachází podezřelá, která dělá ten nejvyšší zločin. Nosí na sobě plav. Jdeme jí zat. Tady to je policie Los Santos. Byla jste obviněna ze závažného zločinu. Nošení plavek. Takže, odhoďte plavky. Říkám, odhoďte plavky. Ne, tu kobylu jsem nemyslel. Odhoďte plavky a ruce za hlavu. Ne! Odhoďte plavky, nebo budu střílet. Ježiš, zatracená ženská. Odhoďte plavky. No, další. Vy taky odhoďte plavky, vy taky máte plavky. Odhoďte plavky, nebo začnu střílet. Nakašlu na to. Žádní zločinci už ve městě řádit nebudou. Tady měli u sebe peníze za drogy. To takhle nenechám. Avšak naší nejvyšší posilou vůči zločinu je toto žihadlo. Toto auto nám dobrovolně vypůjčili. Nazdárek, chlapi, jenom si tady něco vypůjčím. Co, pojď dál. Hej, co to děláte? Okamžitě to vraťte! Pomoc! Kradou nám auto! Tady je policejní náčelník Krajče. Vidím nějaký gang. Pravděpodobně, co tam dělají? Oni si povídají. To je zakázaná činnost. Jdu zakročit. Policie Los Santos! Pokud to však začne utíkat,
musíte doběhnout. Jsou moc rychlí! Jsou moc rychlí! Pokud vám utíkají, vytáhněte svoji zbraň a začněte střílet. Podezřelý zneškodněn. Jděte do práce. Co se tady všichni flákají? Do práce! Jdi do práce! Žádný focení, do práce! Do práce! Líní červy. O, právě mě došla SMSka, že mám vyhledat všechny dealery ve městě a zabít je. A jeden by měl... Ježišmarja, jeden je starý! Patrně. Kde je? Nemůže bejt. Ši. Kaž se, vystrž hlavičku. Tohle je policie, kámo, nemáš kam utéct. Vylez s rukama nad hlavou. Když tam hodím pár granátů. Sem. A nic mu to neudělalo. Postupujeme dál. A tady je! Boom! Boom! Tak. Tak jo. Hele, tady jsem dostal seznam s těma ostatníma dealerama. Tak jo. Jdeme teda zabíjet ostatní dealery ve městě. Muhahaha.
teď, když jsou všichni díleři mrtví, nebo aspoň jejich valná většina, tak je město konečně čistější a já se můžu cítit líp. Ale ještě zbývá jedno. A to je letadlo plné kokainu, které je v hangáru. Takže ho jdu získat. A pak ho jdu prodat do Kolumbie. A pak se už znova neobjevím. Tam letadle, to letadlo, je plný kokainu. Takže, jdeme na to. Tak tady hezky odstřelíme. Kde je další? A ty! Umři, umři! Já, já bych si nezničil to letadlo. Další plán na holení, ano, tak se mi to líbí. Bíjení. Se nějak přibližou. Tak. To má větší zásobník, to by je mělo sklidnit. Tak. Dobré, dobré, dobré. A. Hohoho, triple. To je myslím teda. A, tady je další. Patrně, tak. Musíme se zjistit, že je mrtvej. Je další. A ne, vedle, další, další, ano, výborně. Tak, jdem. Tak, jdem dál. Umři, ty taky umři! Všichni umřou, haha. Tak jdem dál. Tak nasedneme do tohohle. Woohoo, boom, haha, to muselo bolet. Patrně, James Bond styl, ano. Bum, a máš to, haha, salát. Čiž další, tyjo, kolik jich tu je? Kde pak je? Tady je. Výborně, ještě jeden tady je, o, ta. Mám ho, dobré, dobré. Ja. Ej, máme letadlo! Tak jo, jdem na vzlítnutí. Hej, tady nemusíme jít po runway. Barrel! Barrel! Ty vole, barrel roll! Barrel roll. No no. Tady hezky prší. Hej, přistávací plocha už ji vidím. Tak. Zacouváme, zacouváme. Tak. A už by to mělo být hotový. Mám letadlo s kokainem. Ha, ha, ha. Hej. Japanese people. Tyjo, takových peněz. Tak jo, fajné. Tak co? Je tady něco? Díváme se. Tady není žádný kokain! V tom letadle není žádný kokain. Jak si to sakra představujou? Co teď budu prodávat do té blbý Kolumbie? Blbý letadlo. Ne, takže budu muset znova sloužit svýmu městu. Ne, to jsem nechtěl. Ne. To by bylo pro dnešní video všechno. Takže pokud se vám líbilo, dejte like, odběr. A tak různě podobně. Takže se uvidíme někdy jindy, takže... Čau.